pohlaví, potetovaný celý zadek, anebo svatby gejů a lesbiček, tak právě tyhle témata se řeší za mnou. Nacházíme se u 14.15, kde probíhá projekt Skrz prsty. Pojďme se na něj společně podívat. Tělesné modifikace skutečně jsou něco, co je módního. Tím myslím vlastně i nakonec ty radikálnější modifikace, ne ty klasické jako piercing a tetování, ale třeba i takový, jako je skarifikace. Myslím si, že přemýšlím, jestli to je fakt o tom vzhledu, jo? Jestli prostě, když jakoby člověk působí nějak jakoby spokojeně prostě se svým tělem, tak je pak jako vlastně ta přitažlivost se děje jakoby na asi více levelech. Já teďka to nechci jako svalovat na ta média, my se s nimi samozřejmě snažíme pracovat. V Nedělním blesku před dvěma měsíci vyšel článek s jednou lesbickou rodinou, které vychovávají 15 a 2letého syna. Já bych se chtěl zeptat, co si myslí, že můžeme jako společnost dělat, aby jsme ukázali, že jsme tolerantní? Myslím, že to není vyloženě o těch homosexuálech. Jakoby není to o tom, jak se má tolerantní člověk chovat k nám, je to spíš o tom, jak se má tolerantní člověk chovat veřejně. Musím říct, že Skrz prsty se určitě vrylo do našich životů a doufám, že se to vrije do života i ostatních lidí a nejenom do našeho týmu. Myslím si, že jsme všichni mnohem víc tolerantnější a zdá se mi, že nám přijdou už i normální věci takové, které ostatním lidem asi úplně normální nepřijdou. Špatné reakce jsme mali prednedávnom, keď jsme inštalovali na náměstí jednu takovou klec, čo byl propagační materiál a vlastně nám to během jednoho dňa, respektive během jedné noci všechno rozmlátili. Právě teď se nacházíme před Golemem, kde probíhá Skrz prsťácká afterparty a my se jdeme podívat na ty prasečinky a nechutnosti, co se tam právě teď odehrávají. Bring the action. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. Já myslím, že od dnešního večera můžete očekávat všechno, co byste v normálním životě a na normální studentské party určitě nečekali. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. Please. Je to naprosto výborné, všichni si to užíváme. Je to krásný večírek, nic jiného vám k tomu povědět nemůžu. Z vagíny pro televizi Neon, Dominika Čermáková.